14 hodin 22 minuty i sportovně laděné máme dobré odpoledne z Hradce Králové. Chtěla bych říct, že do studia dobruslil hokejový útočník Richard Jarůšek, ale to by samozřejmě vzhledem k letním teplotám ani nešlo. Richarde, vítejte u nás, jsme rádi, že jste přišel. Dobrý den, děkuji. A jsme i rádi, že vás máme v Hradci Králové, protože pro ty, kteří nesledují hokej, musím říct, že vy jste jednou z našich největších posil. Jestli se nepletu, od května jste u nás? Ano, přesně tak. 1. května mě začala běžet smlouva tady v Hradci Králové, takže se dá říct, že jsem tady od května. Z Brna jste k nám přišel, jste rodilý Brňák. Ano, ale poslední rok jsem hrál v Mladé Boleslavi, ale pocházím z Brna, takže jsem Brňák. No. Cestujete tak po republice, jste urostlý muž, 190 cm měříte pro ty, kteří vás tuto chvíli nemohou vidět. Máte velké rodiče nebo se musí maminka zaklánět, když s vámi mluví? Tak tatínek má přes 2 metry. Ale maminka mě to kazí, ta má nějakých 160 cm, takže... Kazíme to, takže se zaklání. Přesně tak, no, kdyby maminka byla větší, tak bych to ocenil, protože k tomu, ten 2 metrům bych určitě chtěl mít, no. Tak třeba ještě o pár centimetrů povyskočíte. Mluví se o vás jako nepřehlédnutelném vousáči, to jste, musím potvrdit. Blízknul jste se už v extralize i na mistrovství světa a teď. Někdo si možná myslí, že hokejisti v létě odpočívají, ale ono to tak určitě není. Máte za sebou i mezinárodní přípravný turnaj. Kolik utkání už jste celkem odehráli? Tak máme za sebou ten turnaj, jak jste řekla. Tam jsme se hráli... 3 duely, 2 duely s týmy z KHL, s UFO a s Omskem, pak jeden s Pardubicemi, takže derby, a potom to turnaj nás čekal zápas s Olomoucí doma, takže máme za sebou 4 utkání. Bylo to velmi náročné, ale na vás nikdo neměl. Hradec Králové nakonec celý Mountfield Cup vyhrál, tak to musí být hřejivý pocit, že? Tak určitě je. Domácí turnaj, kdybychom ho nevyhráli, asi by to bylo něco špatně. Jsme za to strašně rádi, bylo to ohromně těžké. 3 zápasy ve 3 dnech, strašně náročné na fyzičku, ale my jsme to zvládli a dali jsme tam tu třešničku a vyhráli jsme. No, poslední utkání bylo s Pardubicemi, to je důležité zmínit. Určitě už jste zaregistrovalo, že tato utkání jsou kvůli takové, dá se říct, odvěké rivalitě trochu vypjatější. A vy jste to udělali ještě napínavějším, protože jste 2x prohrávali a nakonec jste zvítězili. 6-2, je to proto, že Hradec je zkrátka silný tým? Tak bylo to vlastně o první místo s Pardubicemi. Jak jste říkal, prohrávali jsme. Do poslední třetiny jsme šli za stavu 2-2, takže k vítězství měli oba celky stejně, ale nám se podařilo odskočit a na závěr utkání nám tam napadaly ještě nějaké branky, že jsme vyhrali 6-2. Jsme za to strašně rádi, protože derby, to je hodně sledované utkání tady v Hradci Králové a bylo tam hodně fanoušků, takže jsme rádi, že jsme jim mohli dopřát ten pocit vítězství a porazili jsme Pardubice. Mně se hrozně líbí, že vy řeknete, napadali nám tam, ale vy jste tam 2 vstřelil, na 1 jste přihrál, takže paráda. No, vy jste zmínil i to množství diváků, kteří na utkání přišli, ono nebývá zvykem, aby na letní přípravu chodilo tolik lidí. Tak to určitě ne. Sám jsem byl překvapen, že došlo tolik fanoušků, ale je to prostě derby a fanoušci na to slyší, takže i v létě našli cestu na stadion. My jsme na to strašně rádi, protože nám hodně pomohli, jak již celý turnaj, nebo právě se zápasem s Pardubicemi a byli naším 6. hráčem a proto jsme také vyhráli. Téměř 12 000 diváků si našlo v letních dnech cestu na stadion. Jenom doplním. Myslíte si, že vám toto vítězství v turnaji mohlo nějak pomoci v nové sezóně? Tak určitě je to dobrý start do sezóny. Bohužel sezóna začíná již zápasy extraligy. Tohle je prostě jenom příprava, ale jsme za to rádi, že jsme mohli vyhrát tento turnaj. Dokázali jsme si, že jsme silný tým a musíme na to navázat v dalších přípravných zápasech a potom musíme dobře vstoupit do soutěže extraligy a celou sezónu zvládnout na výbornou a postoupit do playoff. Dobrá kvalitní příprava je určitě základ a vám se to podařilo. No závěrem, jak vidíte šance Hradce Králové v nové sezóně? Tak kdybych si nedával ty nejvyšší cíle, tak by to nebylo dobře, takže doufám nebo pevně věřím v tom, že se dostaneme do playoff z horních pozic. Hradec Králové každý rok se pohybuje nahoře, takže doufám, že to bude pokračovat. Takže doufám, že postupně do playoff a tam už v playoff už je to, dá se říct, o štěstí, o aktuální formě, ale prostě musíme udělat všechno pro to, aby jsme už konečně dokázali přestoupit
postoupit přes první kolo a dojít až třeba do finále. My vám budeme samozřejmě držet palce a fandit z plných plic, ať jste úspěšní, a děkujeme, že jste přišel k nám do studia. Jo, taky děkuji za pozvání. Hostem Dobrého odpoledne byl dnes hokejový útočník Mountfieldu Hradec Králové Richard Jarůšek.